okně přenosu položky do rozpočtu můžeme přenášenou položku nebo její navázané položky upravit oproti ceníku, odkud jsou položky přenášeny. To provedeme v detailu položky. Tyto změny se aktuálně promítnou pouze v rozpočtu, kam jsou položky vkládány. Pokud chceme změny uložit i do ceníku v hlavním okně, odkud jsou položky přenášeny, stiskneme tlačítko Aktualizace ceníku v levé spodní části okna. Otevře se okno, v jehož horní části je zobrazena položka ceníku hlavního okna, včetně cesty jejího umístění v rámci ceníku. Ve spodní části je aktuální položka s možností editace jejich hodnot. Po stisku tlačítka OK se provede aktualizace položky v hlavním okně programu aktuální položkou. Tlačítko Storno ruší aktualizaci ceníku hlavního okna.